Jo. Hello everybody, there's no Spade versus... Hmm? Ja dostanu barvu. Hmm? Don't слышу тебя реально. Negrovina. Piča! A jde smoke. Co to chceš, elektřinu? Jo, pode mnou vybuchne Eška. Já za tě vyběhnu do žele. Jo, jenom. Hej, mě je prostě zlé. To je kunda, vole, jak na mě čekal celou dobu. My se zatradeli. Nebyla Sky. To je pičas! Ježišmarja. Hej, vole, drž hubu, neviděl jsi to. Neviděl jsi to. Drž hubu. Ježišmarja. Where? Takový. No je to je. A dobré, nejsi sám. Konáš by mohl to třeba dozadu tu elektřinu. Do piče, pomoc, vole! Všetci jdu na mě. Jdu hedge jeden. Napíše slovku. I hase du tumer drh sebil. Kunda. Proč se tady nezaktivuje ten? Du sebil hore. Höre. Mal auf jetzt. So. Wenn ich dich nicht bald ficken soll, war wichtig. Co, piča, vole? Piča park. Ne, Mouzy je na sajtu. To... Piča, vole, už! Zarej si. Bude vás pompit na duši. Jo, Ne, já jsem kokot. Zpátky! Hej, ten mňut do piče! Kokot, vole. Ty máš na nervy. Pičo, jak on míří celou hru na jeden spot! Do piče! A nebreč furt. Kurva, on je za tím stolem spíčeným! Levo! Jo. Co? Hej, měl půlku HP, jo? Hej, vole, mi to prevím prostě kvůli Lížnovi, vole. On dělá úplně hovno. Ježíš, Maria, nedokážu trefit ani dron. Pojď, Co zapl vole. aspoň? Zapínám. Cože děláš? Zapíná se to. A nebo jsi to teprve zapnul? Že jenom bylo 170 lidí. A mohl by se to zapnout, říkám, že ne. Píče, zapni se ty kundo.
Pičo, zapni se. Hej, můžeš se to zapnout. Co teda? Když se to zapíná, ty pičo. Můžeš. Ej, se to zapíná furt, ty pičo. To se prostě nechci zapnout. Chci restartovat, vole. Jestli ne, tak to prcám, vole. To se zase nezapne. Ach jo, piča, mám na to nerví. Píča, pojďme hrát, vole, nebo to z něj není možné. Zapni to. Ne, Další hru. ne, Já jsem to zapal. ne, Stejně už na to našel hru. ne. Vole, to jde, čumí to po tobě, vole. Kunda! Hej, on je zaplý, vole. Jo, někde to jde zapal. On je zaplý. On je zaplý! Hej, ne, tak je zaplý. To už ani nemá co hrát. Má, ej, pičo, viděl jsem to, drž hubu. Není! Proč by byl zaplý? Protože jsem viděl, co teď udělal, do piče. Co udělal? Aj ten je zaplý. No co udělal? Co Je, udělal? to bylo můj. Co udělal? Eriku, Drž hubu! no co udělal? Nebudu to vysvětlovat taky opící. Jak si opice? Ti bude fungovat mikrofon. No jenom první vole. Ten je také zaplý, co to bylo! No, Nemá cenu hrát ani. To ne. To je Mouzy, vole, na trojce. Jo. Hej, ještě, běž to piče, vole! Ne, ta Eška to pojebala celé, vole, však ona mě furt piče jenom precízen celou dobu, nemůžu ani vystřelit nic do piče. Že ho zabil žebráka. Já jsem retardovaný, kámo, no. Piča, kde? Hej, běžte do piče! On je sklep, vole. Kámo, a co je toto za taktiku, kámo, hej? Co to je? Čum. Pojď sem. Co děláš? To ti zadělávám, že brát. By viděl, že to má být. Já vím. Pičus. Ani budu vrchávat teraz. Tady je, kurva! Jeden je vrch. Kunda, zás Biden, pičo! Ha, vole. Bad rain, terrible rain. Hej, kámo, to je timing. Kde? Pičo, vole, zás ze všetkých stran, vole, co to je za čempu, pičo? Říkáš, že to je horší než kopr. Tady blíz. Kde? Na čtvrce. On viděl mou kameru. To je retard. Si teda neodjebali. Dva granáty, ani to neodjebali. What? Co se stalo, vole? Já nevím. To je zas ten piče!